Ahoj kamarádi, přátelé. Přátelé, kamarádi. Yo lay Ty vole, teď já už byl venku! Hezky mu proskákej zmrdovi. Tak, čuráček, ještě, pořádně. Dělej, skákej mu tou skříní. Pořádně, neodcházej, please, udělej to pro mě. Jo, pořád, neskákej ven. Pořádně, vole. Zmrt jeden tunelářský, vyjebanej, ještě. A vydřepuj ho u kanálu. Dřepkins mu dej, píčus. Kde je kokot? Dřepkuj, dřepkins. Tak je ono, tak, to je ono, pořádnej toxic, vole. Tak, ještě, ať tě vidí. Ještě do skříně musíš. On neví, kde jsi, do skříně. Tak tady je debil, že neví. Dělej, on je blbej, vole, on je úplně nula, ty vole, on neměl tunel a kem. Dělej, vole, proskoč skříně ještě. Nebuď močka, šup, tak, to je ono, aby viděl. A ještě dřepkins, ještě, vole, dej mu, tak, píčus. Tak, vole, já mám na tebe, vole, hele, vole. Ty mrtko, vole. Tunelářskej, vole. Jak už to má nalepsaný. Okej. No, taková polka, vole. Doktor říká, že je momentálně zahostalý. No dobrý, no, tak jo. To je dobrý, ne? To, co bylo za zdobič. Cože sisi? Zivola. Ty vole, takže já slyším, jak si někdo usral a jeden řekne, že zívnul a druhý řekne, že si rozem mikinu, ty vole. Já na to seru tady. On si zívnul. Jo, rozdal. To bylo, když vole bublinka svatí, jo. Ale hovno to bylo, počkej, já se zapnu a rozepnu. Ty píčo, to... Už mi věříš? Ne, teď ti ještě víc nevěřím, bohu ví, co jsi tam teď udělala. Milá Píko. Zlatá, nevěřím ti ani slovo lžeš. Je mi vedro totiž, jak jsi to směl, tak jsem musela rozhodnout. To vozím za kromačku. Tobě je vedro, když se směješ? Mhm. Okay. Tohle je takový ten stativ, co třeba omotáte kolem třeba zábradlí, jo? Prostě takovej... Jo, tak třeba si dáš na hlavu. Jo, třeba si dáš také na hlavu, jo, takhle. A dáš na to tu kameru.
To je takový GoPro pro chudý. Jo, GoPro pro chudý, vole. Co čumíš, vole? Co čumíš? Jsi nikdy neviděl ty vole youtubera? No, tak a když jsme se pobavili, jo, můžeš dělat street, jo. Do týdle nepůjde. Jak se otočil do palíčku. Tak do ní šel, no. Jako já vám ukážu klidně na kameře, co to dělá, jo. Stačí vám to? Stačí vám to? Na teď dojde hajzlák, no to snadné. Ona tam sedí a my ji posloucháme, jak ona si vole prochcává mezi piskama, ty vole, to je zký. Ona si to nemí mutnout, když chtě, ona jim bude, ještě budeme poslouchat, tam komentuje, že nemá hajzlák, ty vole. Chtěješ? Ty musíš honět vytřet. Močíš? Utíráš si ji, nebude poslední kapka do gatí? Utírám. Dobře. Ty se nemůžeš čekat ani vychcat. Jdu dneska, ty vole, na ten úřad a tam přišel jsem ze špatné strany a tam je takový sráz travnatej dolů za tou budovou. Nechtělo se mi to obcházet, bych musel obcházet po chodníku a ujít asi 50 metrů navíc, tak si říkám, že to pěkně se běhnu po tom svahu. Ty píču, jak bylo mokro, ty vole, tak mi to uklouzlo. Já jsem držel v ruce telefon a v druhý papíry, tak jsem se to snažil držet, abych to nevymáchal v tom bahně. Říznul jsem se, bo asi dobrých 5 metrů jsem jel dolů po prdeli a po zádech, vole, jsem jel dolů z toho svahu. Teď lidi, jak se mi tam smáli. Já se styděl, mě byla hamba, vole. Tak jako zase, tak se tady jako že nic, že jo. Tak jsem si telefonem začal natáčet ze zadu a celá prdel hnědá, vole, všecko hnědý, vole. Říkám, no takhle nemůžu, vole, chodit celý den, vole, po České republice, tyhle. Tak jsem si sundal mikinu, byť byla zima, ovázal jsem si, šel jsem na ten magistrát a lidi, jak se mi, normálně ještě lidi, a zasmáli se mi. Ani se mě nikdo nezeptá, jestli jsem v pohodě. Mám ne, prosím, nech mě žít. To je čupka. Three, two, one, go! Takže kondíček, zmizíček. Já jsem fučíček, ale já jdu zmizíček. Mějte se, čus. Čau. Sorry, čus. Oh bože. Zase zítra smažu, vole, celý záznam, já už to vidím. To je ruka, co? Ty svině, vole. Budeš zaměřovat, rozumíš? Čupko.